Začal to přeslovku naší, jsme se nedostali. Pak jsme stali, nám to tam nějak napadlo. No. Prostě dneska neměl den nikdo z našeho týmu. No. A sešlo se to tak, že to vypadalo, ještě jsme i nebojovali. Ono pak, když to už takhle to napadá, tak to už vypadá, že se na to člověk jako vykašlal. Ale já si myslím, že jsme se to nevykašlali, ale prostě říkáš, no, všechno špatně. Tak jako my jsme neházeli Fentu do žita, jako tyto 3-0, jak nám dali oni, tak se mohli hrát my, ale burcovalo nás, aby se to nějak oživilo, tak proházelo nějak útoky obrany a nepomohlo to, no, takže co říct, no, byly nám lekci, jako i svoje utility, já nevím přesně, kolik to bylo na střeli, jako, ale nevím, prostě nemáme góly a dneska nám to tam i napadlo, takže dneska jsme fakt dělali všechno špatně, no. Po druhé třetí jsme si řekli, že pojďme aspoň dát góla, no, jako, takže jako, aspoň jsme dali dva, takže aspoň se fanoušci trošku zafandě, že se už nějaký teda odešli, co se nedivím, ale co na to říct, no, naštěstí aspoň není neděle, že by se hrával až pátek, se hrát neděli, takže pojedeme zas, nevím, jestli říct, bojovat, prostě pojedeme na další zápas na Spartu a budeme to chtít zlepšit. Já ani nevím, tam to nějak bylo pobule, říkám, že to tam nebude házet od modří, tam stejně neprovatí, tak jsem se tam nějak stáhnul a zkusil jsem to na to první výkole, jako takhle jsem to trochu dobrý v životě. No. Tak to já už mám vyčištěno, jako to asi do, já doufám, že všichni, že to už, jako samozřejmě se tomu vrátíme na videu, protože to nějaký ty chyby tam byly velký. A nic, no, teď jsem se vyjel na kole 10 minut, dám si doma jako něco na nohy, jako komplex a půl spát, teď ta trénink, tam si to asi, nebo určitě rozeberem ty situace, které byly prostě evidentní a připojíme se na Spartu. Když jsem byl nakladně s Pavlem Paterou, tak říkal, to prostě, když už víš, že to nejde ten zápas otočit, tak se aspoň připojíš na ten další zápas. No. Já si myslím, že i od ty druhé třetiny bylo lehké zlepšení, ale oni teď mají celkem jako zkušený tým, že si to pohlídili, no, nám to tam prostě nepadá, nemůžeme si to furt říkat, ale musíme s tím něco dělat.